Vážení posluchači, vážení diváci, my vás vítáme u dalšího dílu Všechno na půlcastu. Vítá vás Šerif. A Mustafa. A dnešním hostem je Dejan Petrovič. Čau, Dejane. Čauko, zdravím všechny posluchače. Psychorajm. Dejana můžete znát přesně tak, jako Psychorajm. A je to vlastně rapper, producent, co dalšího, to se ještě dozvíme, co s tebe vymáčknem, co rád děláš a čemu se věnuješ. Ale v první řadě tady vítáme, takže děkujem, že jsi dorazil k nám. Já děkuji, borci. Dneska tady máme poprvé hvězdu, co má 100 000 lajků na Facebooku. Jo. Dneska tady máme reálně to nejslavnějšího hosta, co jsme tady zatím měli. Takže za to jsme rádi. Jaký byl tvůj účel cesty do Prahy? Tak do podcastu, na kérku, na videjko ještě jedno vlastně s Prážou, vlastně dvě. Točili jsme Člověče nezlob se v živé verzi, Cože? A kde se hážu takovou velkou kostkou. A pak jsme s Refuem točili ještě Riskuj. Cože, takže jako nějaká forma zábavního jako pořadu. Přesně, to bylo pro The Mac nebo pro kolik? Ne, to udělá Práža, to je takový týpek, co si dělá svoje jako videjka. Hustě. A jak vypadalo Riskuje, jako no Mary Riskuje. Jo, byly tam prostě otázky a mohl si vzít za litr, za dva, za tři, za čtyři, za pět. Tyhle, Riskuju si jen tak matně, jako pamatuju, no. Ale vím, že si vždycky vybíral jako nějaké téma, že jo, a nějakou částku jako asi podle obtížnosti. Jakou to mělo, takže to byl, Kerkes nám ukazoval, takže super a o tom dalším jsme, to další. No, ty jsi, o tom dalším jsme nevěděli. A jak říkal Kuba, ty jsi producent a DJ, teda producent a rapper, sorry. Ale i DJ. Co jsi byl dřív? Producent nebo? Producent, no. Producent, jo, začal jsi, a v čem jsi začal? Ty jsi dostal k FL-ku nějak? Nebo? Jo, FL-ko, no, tak. Takhle ve 13 letech, nebo kolik mi bylo, to tak vždycky začíná. A to jsi zesemploval nějaké známé triky? Semploval jsem, učil jsem se všechno, no. Semplovat, hrát jako živé nástroje. A tak postupně ze začátku to znělo na prd. A vlastně já si dělám všechno sám, i zvuk jako master a mix, takže na začátku to všechno kompletně znělo na hovno. A pomalu se to dostávalo jako všechno stejným tempem vlastně nahoru, takže... Tak on to je takový přirozený vývoj, že on asi úplně první track prostě, který z tebe nevypadne, nebo vypadne, jako není úplně hvězda, že jo, nebo prostě nebude logicky dobrý. A co to bylo první, to, co zprodukoval, to byl vlastně jako rapové beaty, nebo... Rap, no, čistě jako rap, to byly boombapy, to bylo rok 2010, 9, 11... Takže samplovačky, klasika, jsem vzal prostě starý sample prostě ze 70. Já jsem to tam načopoval, různě pokroutil, dal jsem k tomu bicí smyčku nebo nějaké bicí jsem k tomu vymyslel a tak to šlo, no, ale ten mix jako to neznělo úplně nejlíp, tak různě plavalo tam a vlastně když jsem nahrával jako a kapely k tomu, tak ty taky nezněly úplně nejlíp, protože ty se taky musí míchat a nějak zbučit. Takže postupně jsem jako, jak v beatu, tak v celkovém mixu jako tracku jsem se tak zdokonaloval a dneska už to dává smysl, takže to v pohodě. Dneska už na to máš vlastně založenou, že jo, kariéru. Prostě jak vypadal takový první jako tvůj setup v tom pokojíčku, když jsi jako zapnul to FL-ko? Jo, nic tam nebylo. Měl jsem M-Audia, ty nejlevnější studiové monitory, co existovaly, staly asi tak 2,5. A zvukovku M-Audio taky úplně nejvíc basic. Tehdy jsem měl Noťas jako Asus SG6. Intel Celeron. No, měl jsem to jako komp, ale jelo to přes Noťas a postupně jsem si jako potom, měl jsem od kámoše klávesy od Akai, co měli i pedy, tak jsem si zkoušel jako samplovat na tom a pomalu jsem se to jako všechno tak učil a čekoval co a jak a že to vlastně jde všechno dělat i myší, že člověk nepotřebuje k tomu vlastně nic. Takže tak, no. No a když jsi řekl, že je doba tam přidat nějaký svůj hlas a nějaké zvuky a zkoušel... Neměl jsem mikrofon tehdy, neměl jsem mikrofon a... No, to bylo tak, že s mým kámošem jsme vlastně založili takovou crew a frér
dostal na Vánoce mikrofon. To se musí šerovat tady ty věci jako ze startu. Prostě, přišla ta doba, jdeme na to. Jo, jo. A tam začal jsem k němu chodit vždycky nahrávat a vždycky jsem si na flešce vzal vavky, co jsme, na, jako jsme vyrendrovali a nesl jsem si i mix down domů v nahrávacích sluchátkách takhle velkých a volnil jsem přes to kapuci, ať nejdu úplně za idiota, protože to vypadalo divně a poslouchal jsem ten mix a hlavně na začátku jsme nahrávali prostě do Audacity. Jo, jo. A my taky. A my jsme nevěděli, my jsme nechápali, proč to hraje jenom do jednoho sluchátka, protože nám nic stereo neříkalo. Tak jsme normálně tu stopu vždycky skopírovali a dali znova. A pak to bylo v obou a dobrý. Pak mi to všechno došlo. Yes. Což já si v pohodě, jako když je to hlas, že jo, nebo nějaký takový projev, ale u hudby to úplně není jako no to ne, ale dělat, tak tam že? Už jako, víš, jako v tom Mefalku to je hodně... Hodně pro ty jako začátečníky intuitivní a vypadá to všechno hezky a tak tě to vede k tomu i, takže tam, jasně. I když člověk nevěděl, co dělá, tak to nějak jako hrálo prostě. No, no a já se chci zeptat, jaký je ten proces, když prostě začínáš rapovat, tak jak se to učíš vlastně rapovat, jakože prvně zkoušíš jako třeba jako skopírovat flow od nějakých známých rapperů, nebo přemýšlíš nad tím, jako, jak by hnedka originální, nebo víš, jako, jaký je postup, nebo pro tebe spíš, jak, asi ten postup má každý rapper jiný, že jo, ale no, co bylo, jako, co bylo ta, jak se dostal k tomu svému originálnímu, k té své flow? Tak vždycky má člověk nějakou... něco podle čeho, jako, nebo co poslouchá, tak to nějakým způsobem dělá podle toho, ale ne, že bych to jako bral z různých písniček. Prostě jsem začal psát prostě do beatu, protože už jako děcka jsme freestylovali do beatu a to jsme byli prostě za barákem na schodech a toto. Takže už člověk jako cca ví, jak fungují prostě čtyři doby a že prostě ten text se musí vlézt do toho prostě, do toho beatu. Tak jsem to prostě nějak začal psát a vlastně to bylo všechno na random, jako co jsem napsal, tak jsme zkusili nahrát a no, jako tehdy jsem to ještě psal do sešitu, teď už všechno jako do telefonu píšu, ale to bylo super, no, všechno ručně jsem psal a... A jsou podle mě jako lidi, co si furt drží jako to, že to píšou, že jo, na papír, nebo něco jako. Někdo, když si dělal ještě tu produkci, komu nejslavnější musí třeba dělat beat? Můžeme něco znát? No... Nebo na co jsi hrdý třeba v té době, že jsi jako začal produkovat, že a pak prostě jsi řekl, jo, ty vole, chytil jsem někoho. Pravda prostě. Jako je taková, že já 90% beatů, co udělám, tak když se povedou, tak už to jako cítím, tak už prostě na to píšu a už se mi to nechce nikomu dávat. Takže já myslím jako... třeba v té době, kdy ještě jsi dělal třeba čistě jenom produkci. Jo, tak to bylo, tak to bylo pro... Tehdy tam zdejší jako lidi, co už byli někde, byli starší a znala je komunita, jako, co poslouchala rap v okruhu prostě toho Frýdku Místku a Moravskoslezska cca, ale kdybych měl říct jména, tak to prostě jako nikdo nebude znát, takže, ale jasně. Pro mě to tehdy byly jako hvězdy a to jsem jako tehdy strašně jako... je obdivoval, jak jsem byl děcko, tak oni, jako když jsme vyrůstali, tak chodili třeba na stejnou základku, nebo potom jsem je jako vydal, jak už byli jako starší a já jsem byl ještě děcko. A když jsem se k ním dostal a měl jsem možnost jako jim něco vyprodukovat, tak to pro mě bylo jako extrémní zážitek. To chápu, no. To je dobrá satisfakce. Dejan Petrovič, pojďme si říct, že to vlastně není úplně české jméno, i když jsi vlastně jako Čech. Typické české bracho. Ale jaké jsou nějaké tvoje kořeny vlastně, jestli... Táta je z Bosny. Z Bosny. A mamka je Češka, takže... Bosňák. A umíš, jak se tam mluví bosensky? Tak znám, než to příčat málo po srbsky, po bosánsky. Po bosánsky. Tak. Hustě. Vracíš se tam nějak? Máš tam ještě nějaké určitě, vazby, babičky nebo určitě. Někoho takového? Prarodiče už ne, ale furt tam je strejda, sestřenka a bratranci a blablabla. Byl jsem tam v roce 2021 naposled. Byli jsme se podívat na barák, táta tam vlastně stavil barák kdysi a jenže tam byla válka, tak se musel jako odstěhovat, odjet, takže tam jsou jenom trosky, partizáni to tam rozsekali na sračku, takže z toho jenom taková jako zbořenina, ale tačka to furt jako má ten pozemek
A jako tak se tam občas chodíme podívat na to místo, ale to je taková jako vesnice všech vesnic kolem, jenom hory, prostě zeleň, řeka tam teče. To no, jako na relax. Na kdyby, další, jako, kdyby nebyla válka, tak jsem tam a vyrůstám tam. Mm. Jasně. A ta válka už tam skončila, ne? Ne, to bylo v 96. No. Takže teďka už je tam jako bezpečnost. Já ale musím říct, no jako já bych se tam třeba osobně chtěl podívat, protože jak jsme byli v Albánii, tak to bylo jako strop, ty vole, ta příroda. Jo, jakože jak tam je moře a vedle toho stojí 2000 pomalu. No, jako, sice lidi trošku jako zpoždění v tom stylu, jakože vůbec si nevážili té přírody, že jsme tam častokrát jako fakt viděli, že jsme šli jako za vesnici a za vesnici obrovská prostě jáma a v té názené odpadky, že to nám přišlo jako divný. A pak jsme nechápali servírování. To bylo jako tak, že jsi přišel a oni ti dali si za kuře z rýží a oni ti donesli ten kopeček té rýže a třeba za půl hodiny tu kuře k tomu. Tak tam je to, Albánie je zase trošku jako ještě jinde, to je. Jasné, no. Takže ale tež tam bylo jako spoustu, že jsme nechápali spoustu jako rozbořených domů a spoustu... Rozestavěných. Rozestavěných, no, ale že jsme si říkali, že tam asi taky byl musel... A posprejovaných. No, hnusnýma prostě no, jako kliky hákama. Crazy. Všude byly ty pejsanci, ty opuštění. No, to bylo husté, no. To jsem rád, že v Česku nevidíme, kam to bych adoptoval asi tisíc psů. No, jako. Ty nemoci z nich a takhle, no. Jako, co jsem si... studoval nedávno o vzteklině, tak to je nejhorší nemoc, které nejde léčit. I když člověk nejstarší. Chce, tak nehladit. No, to jsou viry, co prostě nechceš. To prostě potom, když se nemůžeš napít vody a umřeš na to, že vlastně máš hydrofobii a takhle, to je úplně nesmysl. Myslíš si, že díky těm genům nebo prostě té z tvé bosenské osobnosti krvi. Jako krvi, máš třeba takovou nějakou jako specifickou náturu nebo něco jako asi cítíš? Asi jo, ale jako jsem furt jako napůl, takže tam všechno jako, napůl? Všechno napůl a jako určitě no a myslím, jako zas na druhou stranu mamka ani teďka nejsou jako hudebníci vůbec. Mm-hmm. A jako teďka bych chtěl hrát na Shargyu, to je taková jejich typická to. A já bych chtěl hrát na Shakiru. Shakira. Ne, asi. No, takže, ale jako určitě, ne? Tak chápeš. Prostě. Jo, jako protože mě to přijde jako zajímavá i věc třeba pro ten rap, že to už samo o sobě třeba může být jako věc, jakou se odlišit prostě, že máš třeba výraznější osobnost, víš, nebo... trošku jinou a přemýšlíš trošku jinak a díky tady tomu všemu, co no, stalo v a tak. Vem si třeba toho, že jo, jak máš Michalova, že jo, tak má prostě tu ukrajinskou no, krev, takže takové osobité hodně. Jako, ale díky tomu má takový rázný ten rap, víš, a je takový přímočarý, takže si myslím, že i tady to východní, jako trošku tam mít jako mix toho východňára nějakého je. Draku, pojďme vlastně trošku, pojďme trošku k tvojí hudbě. Co teďka chystáš? Ty máš nějaké EPčko před sebou, tracky, singly, že jo? Album nějaké? Ano, dělám album, už ho pomalu dokončuju. Zatím jsem ještě nikde neoznámil, jak se bude jmenován, ale je tak to hodně... propálíme to tady, ne? Je to hodně založené na rapu a není to jako moc... Je to hodně jako rapově dělané. Všechny beaty jsem se vlastně dělal já. Zatím jsem ještě nedokončil to album, ale už jako je to fakt ve finále. V podstatě cover jsme už vyřešili a řeším teďka vizuály a klipy. Bude se jmenovat Rap Bro. Rap Bro. Yes. Tak děkujem, že znám tady pozdravím. Musíme to vydat hodně rychle, aby jsme byli první, kdo to oznámí. Dodal našemu podcastu originalitu právě. Ne, si, přesně. Rap, rap Bro. Bro. Yes. Takže z toho cítím nějaký nádech, vole, že to bude nějaký parchantský. Má to album nějakou komplexní myšlenku, nebo spíš? Spíš zvukově, jako zní to určitým stylem, není to jako rozhazená věc, která by jako zněla pokaždé jinak. Že ty tracky jsou podobné hodně, jo, jako zvukově? Dá se říct. Je to jeden příběh, říct. Prostě to album. A nějaký release date? Release date ještě není, protože já vždycky potřebuji fakt vědět všechno na 1000%, protože jak já si všechno řeším sám, tak si nerad hážu klacky pod nohy. Kdybych měl jako tým, co by mi to měl zařídit, tak by měli deadliney, ale tím, jasně. Že já se můžu posekat někde toto tamto, není nálada a nedodělám prostě master v tu chvíli, blablabla, ale když už jako dělám master, tak už se dávno ví, kdy se bude vydávat jako deska, ale... Zatím ne, ale nebude to dlouho určitě. Jako. Do léta třeba? Ne, dřív určitě. Dřív, jo. Určitě. Takže se můžete všichni těšit na nový album Rap. A kolik to máme tracků? Rap Bro? V plánu 10 nebo 11, no, uvidíme.
Máš tam nějaké hosty? Mám tam hosty, zatím tam mám celku legendy, dá se říct, na jednom tracku všechny, což jsou jako lidi, co rapovali v 90. Je tam karvinský nice. Lucrecius Cheng. Yes, ty vole, ten je z toho, že jo, Česká republika. Ano, ano. I Hugo Tox s ním měl jo, tracky. Ano, ano, ano. Yes. A na tom tracku vlastně bude ještě i týpek z plzeňské crew, co rapovali taky v 90. Divoký západ. Jasně, jasně. Takže ten divoký taky západ, a vlastně člověk, který to celé jako dal dokupy, tady ty lidi, se kterým jsem jako prvně dělal tu věc, tak se jmenuje Tao Kvit a ten má na kontě právě, on je rekordman v Česku. Má jo, má nejvíc tracků, že jo, na světě. Jo, jo, já znám Tao Kvita, ty vole. 5000 tracků. To je člověk, který má nejvíc vole, má to jako vydaných tracků. V Pelhřimově nebo někde je Česká kniha rekordů a tam jo, je zapsaný jo. Normálně. Tao Kvit je legenda, ty vole. Jako pro... Co je třeba nejznámější věc od něho? Já nevím. On je hodně jako ortodoxně underground, protože on třeba teď v pátek, nebo ne v pátek, to už je pár pátků zpátky, asi tak 14 dní, vydal 7 alb najednou. Ty krásný. Okay. Jako v jeden den? Aha. Ne. Jako já to taky nechápu. Nahrává to asi jako rychle toto tamto, ale furt ten track je plnohodnotný. A prostě jako, má vypovídající hodnotu nějakou. To nejde ojebat. Jako. Shoutout, teda jako. Všechno to píše, není to jako, že by tam šel něco jako vymyslet na místě a udělal by třeba. Jako, všechno to prostě píše, no, takže to nechápu. Tak to je hodně ústoj. A ještě nějaké singly chystáš teďka vydat? Určitě, řeším klipy. A ty jo, díky, jako... že se zazval, Brašku. Klip nestal nic moc. Já si zatím je to všechno v mojí produkci. Jako. Dobře. Mám a jako... točí ve Frýdku, tak ti to odpouštím. Tak, a jestli budeš mít v Praze nějaký. Vole. Taky, ale určitě vymyslíme něco. Ale já už to plánuju, takže teď si to jako řeším podle sebe, ale zas třeba další projekty už bych chtěl jako rozvrhnout. Protože kdybych to teďka začal jako řešit stylem, že půjdem natočit s tebou, půjdem natočit s tamtím, tak by se to zase posouvalo ten projekt jako takhle a to já nechci. Chceš tu hudbu dokončit pro mě? Chci to už mít jako a neplánuju skončit, takže bude jasne. Do konce roku, jako před rokem, nebo rok 2023 jsem vydal 3 projekty, teď budu vydávat teprve první, takže ještě je čas. Ještě je čas. Já si pamatuju, když jsme šli točit ten náš klip, vole, já jsem tam přijel, že jo, odpoledne ve Stormu jsme to točili a přijel jsem tam třeba ve 2 odpoledne. Stěhoval jsem tam techniku, stavil jsem tam světla, tohle a Rajmík za mnou přijde a říká, kamo, ale mě v 6 jede vlak, vole, do Frýdku. Takže jsme měli zhruba 4 hodiny na to natočit videoklip. Dali jsme to. Dali jsme to na pohodu. Bylo to jak fajn. Se ten track jmenuje, sakra? Jo, Squid Game. Jo, Squid Track. Yes. Ano, Squid ano, Track. Tak když tak si ho najdete, Squid yes. Track. O Scratche se postaral Ludva Vinylflexer. Zdravíme. Zdravíme. Čusan. Jo, no, to má docela challenge, vole. Hele, Draku, mě zajímá, ty jsi říkal teďka párkrát během tohohle rozhovoru už, že všechno si děláš sám. Od managementu, přes beaty, přes všechno. Pramení to z nějaké špatné zkušenosti, nebo spíš nikomu nevěříš, že by to udělal tak dobře jako ty všechno? Ne, já věřím, že by to dokázal někdo třeba dělat líp, ale byl jsem i v labelu několik let a... Blackwoodu, že jo? Ano, a tam jsem se jako dost věcí přiučil, ale ve finále ten label víc využijou jako lidi, co fakt třeba jenom rapujou. A já jsem, jako co si pamatuju, tak jsem Lukasovi vždy posílal skoro všechno jako ve finálce a on třeba jako už ho třeba sralo, že si fakt dělám všechno, tak jsme potom třeba cover řešili společně a dělal se mnou třeba cover, že si to vzal pod sebe. Jinak já jsem i ten cover si jako dělal sám, dělám i grafiku, takže buď si to kreslím, nebo řeším jako okolnosti. Takže třeba cover občas udělal on, ale všechno jsem si jako pořešil a posílal jsem Lukasovi vždycky jako hotovou věc. V podstatě i klipy jsme s klukama z Frýdku natáčeli všechny, takže tam to bylo jenom tak, že já jsem jim to jako posílal, ale jako promo a tyhle ty věci, tak to jsme řešili vždycky společně, že tiskovou zprávu, že se to pošle nějakým webům, toto, tamto, tak to jo, ale tam z toho stejně tolik neuděláš v dnešní době, dáš to na sociální sítě a jako billboardy jsme jako nevylepovali, takže... Jasne.
V podstatě já tu to všechno, to pořadí, co se má jako udělat, vím, takže asi nepotřebuji, aby to někdo dělal za mě. A dosahy máš dobré, že jo? Teďka dosahy jsou v pohodě, takže... a mě to nejvíc těší, když si to fakt všechno udělám sám a vím, že prostě ten produkt vyšel ze mě. A není to tak, že třeba někdo udělal beat, já jsem na to jenom nahrál, někdo to smíchal, někdo udělal cover, já jsem tam jenom ten člověk, co napsal text a všichni se starali o to, ale já mám rád, když prostě fakt u toho beatu jsem trávil ten čas, vyšla ta melodie z mojí hlavy, nebo jsem to prostě nějakým způsobem poskládal já. Nahrál jsem to, nazvučil jsem to podle svého gusta a prostě fakt ta 100% věc, která tam je, tak vyšla ze mě. Tak to mě vždycky nejvíc baví, to mě nejvíc těší, takže dělám to pro ten pocit. A taky se nemusí s nikým dělit o nic, že? A taky. A přesně to. 100% všechno tvoje. No. A ty si to vydáváš teďka, jako, že máš jakoby ten svůj label na těch platformách, že to prostě vydáš na sebe? Nebo... Jako úplně na začátku jsem si to vydával sám, ještě před labelem, ale pak, když jsem šel do labelu, tak vlastně v tou dobou, asi to byl tak půl rok nebo rok, už šel pod Universal Blackwood. A vlastně, když já jsem odcházel z labelu, tak jsem vlastně šel čistě pod Universal, ale oni jsou jako, sorry, oni jsou čistě jenom jako distribuce. Jo. Takže tam oni jako řeší to, že mi to nahodí a že se to dostane do určitých playlistů a blablabla, ale to je všechno, tím to končí. Čistě jak kdybys měl DistroKid nebo nějaký Believe nebo něco, kde si to nahraješ prostě sám. Jasne. Ale určitě přinášelo třeba mejdany nějaké nebo akce ten label, nebo jako určitě, měl to asi nějaké výhody? Začátku, nebo jako... Určitě. Na začátku, když jsem začínal a ještě jsem neměl to povědomí, tak mi pomáhali v tom, že jsem vlastně měl před kapelu třeba před Charlotou nebo před Refugeem nebo před někým. Mm-hmm. Prostě... abych přežil, protože já jsem jako makal v Praze a potom, když už jsme začali... To my víme. Já jsem tě v práci potkal, no. Když jsme potom končili, nebo když už prostě jsme jezdili víc jako koncertů s Protivou, tak už jsem nestíhal v kytarách makat a dostal jsem výpověď. Takže mi potom drželi prdel a ty předkapely a toto mě jako drželo, takže tohle jako bylo v pohodě, ale... ve finále ty mejdany a ty koncerty jsou dneska prostě na bookingu, mi to chodí furt jako tak či tak, takže kdo chce, tak si prostě napíše o booking a já ani ty koncerty jako v dnešní době je to, ta doba je extrémně zmatená a já jsem rád, že jich i tolik není, protože že jich je třeba míň a aby byly jako kvalitnější, než aby jich bylo víc, ale promotéři měli nervy z toho, že nedorazí dost lidí do klubu a takové věci. Mm. Já se dokážu jako uživit bez toho, aniž bych jezdil koncerty co týden, takže mi to vyhovuje. Mm. Yes. Tomu se dokážeme asi zhlédnout taky. Jo. Sice my jsme jako daleko úplně pod toho někde jinde, ale po covidu taky my jsme fakt rádi, že hrajeme dvakrát měsíčně. Kamo, covid nám ukázal to, že byla sobota ráno a my jsme se probudili s Kubou v 10 dopoledne a říkali jsme si... Máš celý den? Kamo, co to je za den? To byla první otázka, co to je za den? To neznám, 10 dopoledne v sobota a jsem fresh. Vole. Jo, no. Protože jako my jsme před covidem se na to díval, my jsme fakt za ten rok, jestli tam byl možná jeden víkend, jako jinak jsme fakt každý víkend hráli pátek, sobota někde. Hmm. Yes. A... Já jsem i Rajmíkovi, jsme spolu i objeli, že jo, pár křtů, no. Jako... byly to křty, všechno? No, a počkej, já to tam jel z toho festiáku, když jsme zrovna hráli, ne, ještě na ten přes, když, no, jako hele, bylo to fakt jako crazy období, ale jsem rád, že to je prostě trošku v normální míře. Bohužel se myslím, že to nemáme jenom my DJs a rapeři, ale že i ti fanoušci a ti návštěvníci prostě na ty mejdany chodí méně, protože... Začněte chodit na koncerty. Přesně. Tak. Ne, protože tak. Fakt se to nejenom v Praze, ale úplně všude, kam jedem po republice, ať jsou to naše akce, ať jsou to jiné akce, kde nehrajeme vůbec, prostě těch lidí je málo. Jako... Já mám takovou teorii, že korona zapříčinila to, že po koroně, jako jak si lidi zvykli sedět doma, tak ta generace, která to zažila, co chodila ven a bavila se, tak ta je v prdeli. Teď je potřeba, aby vyrostla ta, která to nezažila. A ta, která to zažila, ten lockdown, tak si dneska
zajde na Majáles, kde uvidí 5 interpretů najednou a to jim stačí a už potom jako... Hotovo. Pak nejde práček se na baráčku, že jo? Přesně, přesně. Jsou spokojení. Tak, já vždycky říkám, no, nebo si udělali rodinky, protože, dětka, no, ale tak, ne, oni zůstali tam, prostě no, doma, no. Máš pravdu a to je vlastně o tom, že každý rok, když to nebylo jako covid, že nebylo to zavřený, tak každý rok se přenášel na ty další generace to, že tyhle ty Majdany jsou, prostě jdem tam. Pak se to utlo na 8 měsíců úplně, že jo. Mm-hmm. A lidi se prostě odnaučili na to chodit a zjistili, že ten život jde žít i bez těch Majdanů. Aspoň to je taky moje teorie, jako nejde. Samozřejmě. Nejde. Ale kurva, choďte na Majdany, lidi do prdele. Já si říkám to v každém dílu. Podle přesně. Ale my už se to tak trošku naťukli vlastně jako tím, že si všechno vydáváš sám, že už nejsi jako pod labelem. Nás by trošku jako zajímalo, jaký je život rapera vlastně. Teďka asi předpokládám, neděláš nic jiného, než že vydáváš hudbu. A jak to má vlastně, o co všechno se musí starat jako rapper třeba na takové úrovni, jako seš ty a, takže... a jak to nese a jak to třeba potom můžeme rozvést, jak to vidíš třeba do budoucna, jestli že jo, tak jestli to nedá dělat dlouho, jestli přemýšlet nad nějakým labelem, nad nějakým uskupením nebo něco takové. Ale já jsem spokojený tak, jak jsem, myslím si, že to, co přišlo a tam, kde jsem, tak se to stát mělo, že mi to vyhovuje teď úplně nejvíc. A prostě dneska se musím starat o to, aby moje dvě kočky žily, takže jim musím vždycky dát kapsičky. Yes, no, souhlasím. To je nejdůležitější čas, ne? Jako. To znamená jedna kočka a Beátka, nebo? Jo, no. Tři kočky. Takže tři kočky. Musím bejt dát kapsičku. A pak mám ještě pavouka, to musím dát cvrčka. To je krás, to by nedal doma. No. A pavouk ještě půjdu, ale hadáte, vole. No, a tím pádem jako vlastně z čeho je tvůj hlavní zisk? Je to vlastně ze streamů? Jsou to streamy, je to osa, je to prostě tak, jak se kde hraju, tak z toho prostě jsou peníze. A potom ty koncerty. Merch nějakej. Merch. A to jsou jako ty nejhlavnější prostě věci, které tam jsou. A potom různě jako spolupráce, kterých jako není moc, protože nejsem úplně influencer, ale prostě za ten rok se vždycky najdou jako spolupráce placené dobře i některé často jako spojené s hulením. Nebo, jako, už je to druhý rok po sobě, kdy vlastně jsme promovali jako určité firmy, které jako byly fakt jako na úrovni, co potřebovali se trošku prosadit v Česku. Byla to vlastně firma Rur, která je dceřina firma OCV a dělají papírky. Wow, jasně. Takže tam jsme měli spolupráci vlastně i na Kanafestu, kde jsme jeli a byli jsme tam jako s nima. A letos, to teda vlastně to bylo předloni a loni to bylo Budha Semínka Seeds, což vlastně taky měli Kanafest a chtěli vypromovat vlastně jejich produkt. A to tam jsme nejeli tedy teď, jako jsme nejeli na Kanafest, měli jsme to jinak, jako postavenou tu spolupráci, ale vlastně je to něco v tom stylu a takhle no. A jaká, počkej, první kouby, a jak je nejbizarnější nabídka ti přišla na spolupráci? No, teď si asi nevím. Nebo nějakou, jako, přišlo ti třeba... A máš nějakého, nebo máš třeba dlouhodobého nějakého jednoho sponzora, nebo spíš to chodí době, takhle jako po kšeftech? V dnešní době je 88, což jsou jako šíkovníků. Udělej promo, takže klidně uděláme promo. 88 jsou vlastně od nás Frídek Místek a Friedland tam prostě u nás, jako je to shop, co vlastně řeší... Tenisky. Všechny ty... Ne. Já jsem tě viděl totiž ještě... Tenisky, to je můj kámoš, Hadristor, to je u nás, toho musím vypromovat. Shoutout, Hadristor. Já podporuji všechny moje kámoše, co se snaží vytvořit nějaký brand nebo něco prostě pro tu kulturu a frajer prostě celý život hastil tenisky a měl jich jako raketu doma. Mm. Já jsem říkal, otevř si kamenný obchod, udělej e-shop, toto, tamto, tak jsme to nějak dali. Někteří lidi si myslí, že to je můj obchod a tak, protože já tomu dávám hodně jako prostoru, ale není to tak, je to kámoš a... Je to super, že tam u nás v Moravskoslezsku jako se dějou tyhle věci a má tam fakt jako kousky některé, fakt jako rare, co prostě neseženeš nikde. A takže Hadristor, určitě koukněte www.hadri.store
a můžete si objednat třeba nějaký kousek. No a potom 88 vlastně, to už je trošku zaběhlá firma a ti se zaměřují právě na ty kanabioidy, kanabisy, HHC, CBD, věcičky, okolo toho všechno. Podpultovky. Dneska už je to trošku složitější, no, ale právě nám hodně podpořili poslední projekt, co jsem vydával, Sixpack, jeli jsme do Itálie, tak nám zaplatili cestu a ubytování, mohli jsme to tam v klidu si natočit a s nima spolupracujeme dodnes a je to fajn. Je to vlastně tam naše, jako z našeho kraje firma, takže úplně Itálie. Ale Moravskoslezský kraj, protože tam jsme milujeme. Jsou tam dobří lidi. Kopřivnice, Novíčín, Frýdek Místek, jeden hůd, prakticky Novíčín a Frýdek Místek jsou sousedské okresní města, že jo. A když jsme u těch shoutoutů, musíme dát shoutout Live Reportu, protože Live Report nás tady podporuje, zase nás dva, že to tady můžeme dělat, máme tohle nádherné studio k těmhle podcastům. Dobrá zpráva je, že to studio se dá pronajmout, můžete tady fotit, točit, kreslit, máme tady casting couch, jde se tady s tím, co chcete. To je takový kreativní prostor. Kreativní prostor, najdete to na livereport.tv nebo studio Live Report. Děkujem. Tak, takže jsme vlastně jako probrali sponzory a spíš by mě jako zajímalo, jako se, teďka jsi teda spokojený třeba s příjmama, které máš, jakože celé dohromady. Co třeba, jo, ta osa mě zajímala, jak ti jako osa spočítá, kolik ti třeba má dávat peněz? Já nevím. Mě by to hrozně zajímalo. Mě chodí jako random peníze, ale jsou to peníze, takže... Protože to jsou většinou peníze, když někdo hraje někde v kavárně. Ale nevíš prostě, kolik ti přijde nikdy? A nedá se to ověřit? Dokážu se jako v těch papírek jako vrtat, ale všechno to tam tak rozepisujou, že oni už se ale jako nespecializují čistě jenom na, řekněme, na rádia, na televize, ale už řeší i sociální sítě a takhle, tyhle ty záležitosti, takže tam toho je strašně moc a když já do toho koukám, tak tam jsou věci, kterým já vůbec nerozumím, že já jsem někde zahrál úplně jako na random něčem a absolutně nechápu, jako kde se to vzalo, ale prostě je to tam. A počkej, jak může to mě to hrozně zajímalo. Jak ze sociálních sítí, jako že třeba sledují nějakou sledovanost nějakého triku. A tak oni třeba monitorují rádia, že on dostane peníze za to, když ho zahrajou v rádiu. No to jo, ale on říkal, že rádia to ještě pochopím, ale ty říkáš, že ze sociální sítí, že dostáváš jako od osy. Ne, TikTok zrovna ne, ten tak to je Čína, že jo. Takže... Ale třeba, když se ta hudba někde přehrává v určitých jako videích. Jako v Reelskách. Jo, když si to někdo dá pod Reelsko, nebo do storky to dá a takhle, jo. Ano. Dobré, da, jako prostě. To říkám hodně obecně, protože já tomu hovno rozumím, ale něco v tomhle stylu by to mělo, takhle by to mělo jako nějak fungovat, no. Takže prostě, to jsem ani nevěděl, to je, že tak funguje. Halus. A pojďme ještě, když jsme u těch spoluprácí byli, tak váš projekt Funk z Vasil Beats. Valis Beats, sorry. Vasil, kamo, tak typický Vasil. Já už nehasi. Valis Beats, tak pověz nám o tom trošku ještě. Vy jste vydali, že jo, společný projekt. Tak, začalo to. V roce 2017, už 2016 mi napsal. A to byla doba, kdy já jsem ještě bydlel tak v 2017 už jsem bydlel v Praze, ale myslím, že už jsme si jako psali 2016, že dělá beaty. Tehdy ještě se nezaměřoval tolik na funk, jak dneska. A posílal mi beaty a zněly fakt jako narvaně, kvalitně, zvukově. Prostě jsem si říkal, ty vole, odkud je ten člověk, jinak je z Opavy. A to je zase Moravskoslezský kraj, ale to už je možná vedle, ale je to tam u nás. A bylo to super a udělali jsme projekt rap, který byl velice úspěšný, protože je tam track Live Zmrde, který jako funguje dobře, je tam Burnout, k tomu jsme točili klipy. Vlastně celkově ten projekt byl jeden z mých jako hodně zásadních, takže jemu jsem dost vděčen i za to, že jsme to takhle dali dokupy. A on si šel svojí cestou, jako dělal si svoje věci, dělal si svoje produkce. Samozřejmě byl i promotér, měl Taru pod sebou v Opavě, kterou jako dlouho řídil, po covid to bohužel jako překazil a furt se věnoval jako hudebním tady těm jako záležitostem a tvořil beaty a v dnešní době jako už má na kontě dost povedených funkových jako
hitů, co hitli, jako dostal se do různých jako zahraničních labelů, co mu to jako dostali fakt daleko, poslouchá to jako extrémně hodně lidí ve světě. A takhle, když to řekneš jako v Česku to jméno, tak to moc lidí jako nepozná, ale celkově ty jeho tracky jako fungují. Když si napíšeš Wallis Beats do YouTube, tak jsou tam jako milionové tracky. Takže to je takový jako ghetto funk? Je to jako drift funk, takovej ten klasický, ale dneska už je to tak všechno, že už je to jo, i takový i bassline a... Jasně, jasně, takže spíš jako takové elektronické... Víc do elektra, no, záleží, no, dneska nějaký... už se to jako míchá všechno a bavili jsme se už o tom deal, že pojďme spolu zase udělat projekt, no a já jsem tehdy dělal ještě Sixpack osmičku a zároveň jsem do toho dělal vlastně ten projekt Funk a ten, když jsem vydal ten Sixpack, tak vlastně už jsme dodělávali ten náš, dělali jsme to trošku deal, já jsem to dělal zároveň dva projekty najednou, takže ty tracky trvaly deal, ale nikdo na to nespěchal, ale potom, jak už jsme měli prostě fakt určitou jako škálu, kdy jsme věděli, že už to bude stačit, tak jsme se sešli, udělali jsme zvuk, popovídali jsme si, jako, jak to uděláme, že natočíme klip, je uděláme cover, vlastně cover jsem dělal já, ten jsem nakreslil na iPadu, a takže jsme si jako usnadnili hodně věcí. Klip jsem zařídil zase celý já, klasicky. A takhle to vyšlo. A je to super. Je to super projekt. Zní to prostě úplně jinak, než jako jakýkoliv jiný projekt v Česku. A koncerty nějaké? A koncerty jsme chtěli řešit. Teď bude v Opavě právě, budeme v... Jeba to povu. Ostraváci. To jsme museli kam. Ne, já to znám. Šaranu pověd. Yes. Tam bude... je i Mikey, že jo? No jasně, my jsme teďka měli tady Mikey, vyšel... Prostě, teďka natáčíme tenhle díl v den, kdy vyšel díl s... Ne, vlastně dva dny. Ne, dva dny potom, co vyšel díl s Mikeym s Urban Robot. Jo. Já jsem ho už kdysi jako sledoval, nebo věděl jsem o něm a znal jsem ty tracky, protože to už bylo strašně dávno, ten frér. On si taky produkuje spoustu věcí jako sám no a právě, a to mě zajímá. Ale počkej, my ještě jenom dopovíme tu Opavu, takže jo, koncert... Opava bude zrovna v klubu, co měl pod sebou Wallis, ale dneska to jako vzali jiní lidi pod sebe, přejmenovali to a tam budeme teďka pořádat od 15.3., a kde bude i mimochodem Wallis, bude tam mít set, takže to tak spojíme, ale chtěli jsme jako dělat nějakou minitour nebo něco, ale sešlo z toho, protože prostě dělat ty koncerty jako na svoji vlastní pěst je kámo, peklo. Održku, kámo, to je. Jako ještě když ty vlastně nemáš jako zacílení úplně třeba v tom městě, že jo, když to je mimo tvůj rajon úplně, tak těžko to, se tam promujou věci. A... To musí být prostě fakt jako... Když to řeknu, Ačkový rapper, jako v tom smyslu, že máš fakt tolik followerů, že kam přijedeš, tam je to vyprodané. Tak. Aby se to vyplatilo. Třeba Gleb, že jo, když jede na shows, tak nebo ty jména, oni prostě nechcou promotérovi platit za to, že je jim dá fíčko zahraní, ale chcou to vyloženě tak, že mají ty vstupenky na sebe, protože se jim to vyplatí víc. Ale to už musíš být fakt, jo, rapper, že jako nemyslím to jako nějak vůči tobě vůbec, jo, ale jasně. Jak to myslím, jako že kam přijedou, tam je vyprodáno. Tak jak prostě... to bylo před koronou, tak dokázali rapeři a jako interpreti, co nebyli v tom největším hypeu, normálně fungovat v menších klubech. A dneska mi přijde, že prostě máš jistotu, že vyprodáš klub, nebo že to bude fakt dobrá akce, jenom to napočítáš na pěti. No. To máš Kellyn, Viktor Sheen, Izomandias, Smash. A tam pomalu končíš. Že tam máš tu jistotu nějakou, ale a to se vím, méně... že ten Kalin s Viktorem vlastně v Praze ani nevystupují, protože si udělali outučko, že jo? No. A vlastně promovali to outučko měsíce dopředu, aby to měli šanci vyprodat, což je jako big up za to, že se jim to povedlo, jo? To je jako... To je hlusno. To je jako outučko. A to je velký trend v poslední době Outu Arena, že jo? Prostě všichni chcou outučko. Ale to je outučko, dobře. No? Chtěl bys, oni by se měli přesně přesunout do O2ček no, a to nechat, nám nechat Roxy, vole, a tady ty věcičky. No, toužíš, chtěl bys takový, jako až takový fame, O2čko, nebo určitě, takhle? Ale ne, jako i kdyby mi to teď někdo nabídl a řekl, že to prostě bude dobrý, že si to vyprodá, tak bych to asi nechtěl. Lepší teď asi na to počkat, no, jasně, a vědět určitě. A mít takovou tu jistotu. Tu jistotu, že to bude prostě v pohodě. Mm-hmm. Ale jako musí to být asi halus, být ty vole...
jeden malý Ježíš, no, ty vole, na tom, na tom podiu, ty vole. Stojí to třeba jo, jo. 20 milionů letky, prostě. Projekce, kámo, ty vole, zvuk. Jenom ten nájem, že jo, tučku je jo. milion na noc, nebo kolik, no, jako je. Plus jasný, jeden den přípravy, že jo. Ta show tě stojí třeba 10 míčů. No, no jasný. Nemám 10 míčů. Ale já mám jako doma basketbalový možná. Nějak bych to poskládal. Volejbalový, volejbalový. Ale když jsme u toho, řešili jsme Mikeyho, to album, co si vyprodukoval sám, a vlastně my jsme Drum & Bassoví DJové, tak se ti musíme zeptat, co ty a Drum & Bass máš? Zkoušel jsi někdy třeba rapovat do drumu? No, mám jako takovej čampapovo nějaký bassline, nevím, co to je, rhyme up, a to je jako Drum & Bass. A je to fajn, ale nechci se úplně jako zaměřovat na tedy tenhle ten styl, protože nechci zase běhat. To má, jako... Ty rapuješ jenom do jakého BPMka většinou? Tak záleží, já mám rád jako 90 BPM. No, že to je, v důsledku to je drum and bass, protože no, ten je 178, no? 176, 5, něco takového. No, ten Rajma, nevím, kolik on je, 150, no, tak 160. No, ale to je jako to, ale jestli to, protože určitě sleduješ, nebo sleduješ Studio Sessions, že jo, Brychu za spolu, že jo, teďka ten Mikey vydal to album ve světě, Chase the Institute udělali album, jako, kde mají prostě rapové hvězdy, RD-ho a takhle, yes. A vlastně je to velký Flow trend down. V drum bassu, že rapeři se hodně do toho drumu pouští. Spíš mě zajímalo, jestli jako nějak ten trend tě nějak hitnul, nebo vůbec neřešíš. Je to fajn, já mám rád tady tyhle ty spojení, ale odsaď pocaď, a ne, aby to ten člověk potom přeháněl. A já jsem vlastně ten rhyme up vytvořil v době, kdy to byl ten boom, kdy každý prostě na hovno rapper se snažil rapovat do dramových beat. Mackie G Tour. A repovali na hovno úplně. Jako myslím české lidi. A to tak ukradneš sravný track, vole, na repu. Tak já jsem se nasedal a prostě to bylo, že ukážu jim, že prostě je potřeba nasolit, když už je to drum and bass, no, tak ať to solí, tak jsem prostě vzal a muzikanti pochopili, že nebyli zaměný, já to neznám. To je hrozně crazy track. Ty. Protože za ně vždycky mluvil ten beat a oni rapovali na hovno rýmy, kolikrát nebyly rýmy. Dáš to a kapelu? Buzeranti pochopili, že nebyli zadebili, kdyby žili život, taky by ho zpětně docenili, nefilili s nimi, oni nesmyslně se vylili, dili nebyli a budou mi tu, budeme stále zubnout tvoji nudnou, se klidně ve mnou a my jdeme udělat Bangalore, když nabehneme a uděláme Raven maličko, je to musen hlubit lotovou a víčku zema nebo vytáhnout bleky na vystříkat se trochu, jen ty si stále píčo, myslí, že to umí se dobře, ale tvoje máma měla pravdu, furt se valíš hovně, ale pozdě bych ho honit radši po svýho tátu, tohle nemá žádnou cenu, nevinně si diku táty, no party k tomu máte zmrde, aby se běhla pěny, ním potřeba to rodíka, se chvíli trochu, a ty malá kundu, to je spaty a ty roky píši, bary k tomu lehčí, ale Maria, běž vůličky. To už je taky triple timing. Já jsem si říkal, jo, a to, taky bastara. Hej, kamo, jak říct, že jsi z Moravskoslezského kraje, aniž bys řekl, že jsi z Moravskoslezského kraje. Shoutout, no, big up, kamo. Hustě. Hele, no a jak se chceš hudebně posunout? Řešili jsme jako alba dobře, ale máš nějaký jako skillový sen, jako co bys chtěl třeba se zlepšit, nebo neřešíš tohle prostě, jak to přijde? Neřeším to a chci experimentovat tak, jak ten projekt Funk byl prostě experimentální. Já do těch beatů bych normálně sám nikdy nerapoval, ale tím, že ten projekt byl zaměřený z jeho jako produkce, tak se všechno dělalo jinak, tak jsem si zkusil prostě rapovat do úplně něčeho jiného. Ale ty svoje věci furt budu dělat asi podobně, ale rád prostě si jako ujíždím na nějakých experimentálních jako zvucích a zas další projekt bude prostě trošku jinak zní. Takže dalo by se říct, že vlastně ty tvůj směr je hledat tu originalitu furt. Dá se to hlavně nějakým stejně, způsobem ne? Držím jako něco, vždycky to zní prostě tak, jak můj track, ale rád prostě experimentuju tím, že já si to prostě tvořím ten beat, tak kolikrát si tam můžu prostě ujebat si, co chci a prostě to utnout, tam pustit nějakou 808, nasekat to, tam to prostě překopat, blablabla, takže dělali jsme třeba track Medikamenty, na kterým je Cedric na featu a tam se to prostě zvrhne úplně a začne to kopat. Záleží, no. Mám rád, když se to jako takhle, mám rád i klasiku, kterou dělám, ale rád si jako takhle zandám něco jako jiného. No. Vždycky v tomhle rád parafrázuju Franka Zappu, že ho známe hudebníka, který řekl, bez vybočení z normálu progres není možný. Takže prostě za mě se ta hudba musí dělat crazy, prostě, aby to mělo ty výsledky, aby se zase našel jako něco nového, že jo. Nezabřednout prostě jako v jedné věci. Mně ještě napadlo, a ve spoustě tvojich klipech se objevují driftkáry a tohle prostředí.
Tak máš taky nějaké driftovací bávko, nebo je to, máš řidičák? Máš? Řidičák mám, jako Donatek umím udělat, jako něco zvládnu s tím autem, vím, jak se to chová, ale jde o to, že naše, ta kultura je postavená především tam u nás. Tam prostě každý druhý má garáž a řeší pravda, tam prostě... To je pravda, to mě ani nenapadlo, ale to je pravda. Zavařuje jako... si tam prostě diferák. Yes. Tady, když jsem žil v Praze, tak prostě málo kde, co... Tady všichni na voněni s novýma karama, víš ano, co? Ano, a tam u nás prostě se to jezdí, ty bočky prostě, kruháče a bomby pecky, takže tam to šlo ruku v ruce. Já jsem se už poznal jako dlouhou dobu zpátky s Czech Drift Bojem, Danielem Matějným, co jezdí mimochodem i jako závody i v profi. A jako odsaď pocaď, protože ty mega profi závody, které jako se jezdí, tak tam potřebuješ mít fakt jako prachy a ty prachy se nevrací z tady tohohle. To je prostě hardcore, ale jezdí jako závody, kde už to prostě má úroveň a je to úplně něco jiného, než si točit kolem barelu někde a dělat a hrát si na driftera. Takže a underground, bracho, underground. Už ale u nás prostě, tam se prostě driftuje a dělá se bordel s autama a to mě baví a když jsme se poznali, tak vlastně hned mi nabídl, že veme svoji káru jako do videoklipu a tak to začalo a ta kultura, jak je tam silná, tak vlastně já k tomu mám blízko a baví mě to, takže každý druhý klip, že se v něm driftuje, mi vůbec nevadí. Jasný, jasný, vypadá jasný. To dobře a prostě... To je jistota. Kočičky k tomu a jo, funguje to. Jo, je to super, no. No a nepřemýšlel jsi taky o nějakém starém bavku nebo něco? Jako jo, ale měl jsem kdysi jako Hondu Civic, když jsem byl 18-letý hajzl. Sice to je předokolka, ale vybral jsem si jako 5Gčko, hatchback, vypadalo to pěkně. Potom, jak jsem se stěhoval do Prahy, tak jsem ho prodal a bych tady vyžil jeden měsíc. A pak už jsem se k tomu nedostal a jako řidičák furt mám a věřím, že to přijde ještě. Ale to je zase na... To je zase hodně času, co bych do toho musel dát a kdybych to měl mít to auto a neuměl bych jako si ty věci řešit, tak bych byl prostě debílek, co to furt dává někomu, jako aby mi tam něco udělal, spravil, blablabla. Bla, bla. Takže bych potřeboval mít i prostor, musel bych mít čas na to a věnovat se tomu a to je zase trošku někde jinde. Takže zatím ne, ale věřím, že někdy třeba by to mohlo padnout. Yes. Hele, a, držíme, no. A ty jsi říkal pořád Praha a Frýdek. Proč se vlastně odstěhoval z Prahy? Mohlo to za to... Tady se to tak rozpadlo všechno, pak přišla korona a mě už to přestalo nějak bavit, protože já jsem si všechno řešil ve Frýdku, od jak živa. Klipy mi řešili kluci Šimon a Ondra Mohyla, vlastně, co dneska už točí fakt na úrovni jako videa, dělají reklamy velké a už to úplně někam jinam posunuli. Doteď spolupracujeme, určitě zase budeme točit nějaký klip a to jsem vždycky řešil tam, pak jsem měl DJ, co je z toho stejného města, tam jsem prostě měl tu komunitu a v Praze to bylo tak, že já jsem se přestěhoval s tím, že prostě Praha, dokážu si tady něco a bla, bla, bla. A potom, jak už jsem to všechno měl, co jsem chtěl, tak byl covid a po covidu už mi přišlo, že jako sedím doma. Je čas jít zpátky. Tam jsem měl možnost i jako mít byt a prostě dobrý bydlení, toto, tamto, takže jsem to pomalu potom jako movenul back, přijal kámoš s největší dodávkou na světě, že jsme to naházeli a byl jsem doma. Jasné, no. Spokojený? Spoko, tam jsem, žádný kamen na srdci tam nemám, mám tam úplně prostě zázemí, na každém rohu je prostě někdo, kdo má nějaký podnik z mých feláků, se kterým jsem chodil prostě na základku, na střední, toto, tamto. To byla taky halus, no. Že já jsem, když ty se stěhoval podle mě, tak já kousek od vás jsem stěhoval svého kámoše do jiného baráku. Fakt. Jo, bydl si naproti, jak je tam ten... To Needle tatu, jo, přesně, no. Takže jsem to dodávku viděl a kousek pod váma jsem stěhoval svého kamuše jako do jiného baráku. A ty seš druhý host, co tady máme, co je z Frýdku místku, Šmido byl taky, že jo? Jo. Znáš Šmida? Vladimír Šmida, Šmido vlastně z Darkshire, drumbassový producent, DJ. No, jsem koukal, myslím. No, a slyšeli jsme, jestli Frýdek nebo místek. jo. No, tak já jsem 6 let... vyrůstal ve Frýdku jako dítě a potom jsem vlastně 19 nebo 20 let nebo kolik jsem žil jako v tom v místku, ale kdysi, tam se vždycky říkalo, že ta nějaká rivalita, ale to bylo jenom tak
Prostě jedno město. A on ještě navíc říkal, že... Jo, že porodnice, že porodnice jenom, je ve Frýdku, nebo ve Frýdku. Že, takže on říkal, že jsou všichni Frýdčáci stejně, ať jsou nebo ne, takže... Přesně. Hele, máme poslední závěr, my tady máme takovou tradici občas, nebo dělal jsem tak třikrát, to možná jsi to slyšel, ty říkal, že nás občas posloucháš, takže vidíte to, poslouchat to i on, takže shout out. Dobrý podcast. Máš nějakou message na závěr pro lidi, co bys chtěl poslat do světa za sebe celkově? Tak. Nebo co tě třeba nějakou tvoji takovou every fucking day filozofii, co prostě máš, že se bys chtěl vzít? Choďte na koncerty. Yes. Vydávám projekt brzy, tak sledujte sociální sítě, sledujte tady kluky samozřejmě, protože dělají nový projekt, nový podcast, kde si zvete super hosty, hodně originální, není to prostě, že v jednom podcastu je 10x ten jeden a ten stejný člověk. Je to fajn si poslechnout něco jako jiného, než je zvykem. A buďte kreativní a originální lidi. Yes. Poslouchejte podcast, choďte na koncerty jak na moje, tak na Šerifa, Mustafu. A nebo na společnej někdy třeba. A někdy možná na společnej. Ale za nás určitě, kdo by náhodou tady toho chábra neznal, Psycho, jak to člověk vysloví, tak to, jak, to, jak ti to jde do huby. Takže psychorime, pokud jste ho neznali, protože máme především drumbassové publikum, tak určitě doporučujem čeknout tvorbu, stojí to za to. Sami jste viděli, jak tady kousek zarepoval, není kam... to úplně standardní rap. Takovou rychlost nepochopíte ani vy drumbassáci. A zároveň má i mega chillové věci, mega nice music, takže za nás velký respekt, moc si děkujem, že jste tady byl. A za nás dva, Kuby, asi všechno. My vám všechno. Děkujeme za poslech. My se na vás budeme zase těšit příště. My jsme Mustafa a Šerif a tohle bylo všechno na Půlcast. Všechno na Půlcast. Čusám. Čus, bro. Tak jo, čau. Díky moc. Čus. Děkujem, čus. Kámo. Díky moc. Čau. Čau, lidi. Zde vidíte odkazy na další díly a my se na vás těšíme zase za týden. Nezapomeňte nám dát like, odběr anebo komentář. Díky, ahoj.